Strana 35, cvičení 5, přečteme si zadání, doplňte požadované údaje. Jdeme do Ačka. 20% odpovědí bylo chybných. Správných odpovědí bylo. Tak moc místa tady nemám, tak já to zkusím znázornit jinak, než pomocí těch kruhů. Tak já si tady udělám takovou čáru a to bude 100%. Abych odhadnul 20%, tak když to rozdělím tady na polovinu, to je 50% čtvrtiny, tohle je 25%, takže teď 20% je někde tady, takže tohle je 20%. No a když tohle je 20%, tak ten zbytek 100 minus 20 rovná se 80%. Já si myslím, že s tím zbytkem si poradíte. Tak přerušte video a za chvíli porovnáme, myslím si, že správná řešení. Tak, jak jste si s tím poradili? Béčko, 50% úkolů máme vyřešeno. Nemáme vyřešeno, tak já použiji tady nahoře. Tak tohle jsem říkal, že je 50% polovina. Takže tohle máme vyřešeno. No a když máme polovinu vyřešeno, no tak nás ještě druhá polovina čeká, takže nás čeká ještě 50 úkolů. C. -ko. 30 žáků sportuje. Ostatní nesportují, nesportuje. Takže kolik pak to je? Tohle je 25, tady někde, takhle. Tohle bude asi těch 30 co sportuje. No, a ten zbytek dostal, 100 minus 30, rovná se 70% nesportuje, to je hodně. Jak je to u vás ve třídě? Vyhráli jsme 40% zápasů, nevyhráli jsme. No, tak to už je skoro polovina, 40%, možná někde takhle. No, a většinu zápasů nevyhráli. 100 minus 40 rovná se 60 zápasu nevyhráli. No, tento tým nebyl moc úspěšný, ale vy jste byli určitě úspěšní v tom, že tady máte 80 tady 50, 70, 60. A když to zkontrolujeme, tak můžeme říct, že to máme správně.